Obec Jablunka zvítězila s projektem Vraťme život školníčce v soutěži, kterou pořádala nadace VIA. Ta patří do portfolia České spořitelně, proto z toho může kápnout aj nějaký peníz, aby to nestálo jenom obecní rozpočet. Co tam nakonec bude, rozhodnou sami občané. A na to u nás nejsme moc zvyklí. Je potřeba místo pečlivě obhlédnout a vymyslet nějaké nápady. No a také v antivandal provedení. Čil už to ve všech hlavách začalo šrotovat, tož pojďme to probrat do tepla a dáme to aj na papír. Před rokováním ještě něco dobrého do břucha, tož aby se aj na všecky dostalo a nebyli z toho nekeří moc rozladění. Ještě nám ta šikovná dcerka vysvětluje, jak by to mělo probíhat, aby jsme tu nebyli jak v židovské škole a dostalo se poměrně na všecky. Vlastně jsme tady proto, aby jsme si ty nápady dali spolu dohromady, protože každý z vás má jiný pohled, každý si myslí něco jiného. A my teďka společně si tady zapíšeme to, co jsme tam viděli. Nejdřív budeme psát ty pozitivní věci a vize toho, jak by to místo mohlo vypadat. Takže ty nápady, ty si necháme až na konec toho, jak by to místo mohlo vypadat. A budeme se snažit tady ty tři kroky takhle odděleně držet. No a někdy aj architekta pustit ke slovu, jestli s tomu má co říct. My tady s sebou máme pana architekta, pana Palána, který sedí za vámi. A pan architekt bude pozorně tady ty vaše návrhy poslouchat, bude je vstřebávat a jeho úkol bude potom ty návrhy zapracovat. A tady ta asfaltová plocha, to už je zase něco dalšího. A nápady se enem hrnuly. Kluziště, lezecká stěna, kladka na jezdění, úrampa, lavičky, záchody, odpadkové koše a nějaká možnost občerstvení, protože do hospody je to daleko. Nachází se tam nějaká multifunkční rovná plocha, která je využívaná, takže je tam výkladní, je tam trávní. Je potřeba postupovat obezřetně a srovnávat si myšlenky. A v Čilu se začaly přidělovat body jednotlivým nápadům. Každý jich měl 5. No a jak to dopadlo, se dozvíte až v některém dalším díle. Tož nashledanou.